Markéta prožila báječnou sezonu, naprosto výjimečnou. Nicméně ta sezona měla trošku zvláštní, možná trochu rozpačitou tečku. Turnaj Masters v Cancúnu provázely trochu nelichotivé okolnosti. Jak ty ses tam vlastně měla, Markéto? Tak už se tam vlastně odjížděl s tím, že jsme úplně nevěděli, jako jaký to bude a vlastně oznámili to jako hrozně pozdě, takže jako jsme celkově věděli, že ten centr jako není připravený, když jsme odjížděli, ale samozřejmě asi jsme to jako nečekali úplně takový, jaký to bylo, no jako bylo to jako fakt pro mě jako to bylo snad jeden z nejhorších turnajů, co jsem jako já zažila, no a vlastně takhle jako obecně prostě pro mě se dostat vlastně na Masters jako bylo hrozně velký a pak vlastně tam přijet a zažít jako tohle bylo hrozný zklamání, no. To mě strašně zajímá, jaký to je. Člověk celý rok hraje, sbírá body, má to jako velký cíl a pak tam přijede a najednou vidí, že to jsou, řekněme, amatérské podmínky. Jak jsi to nesla, co ti všechno letělo hlavou, jak jste se potom bavili s ostatníma hráčkama? Tak já musím říct, že vlastně na ten race jsem jako nekoukala celý rok až vlastně pak úplně ke konci, protože je to fakt, jako se to zdá strašně daleko být mezi těma osmi a samozřejmě pak už potom US to jako bylo hrozně blízko a já jsem pak byla trošku zraněná, takže už se ta vlastně ta Asie jako tak jako táhla, už jsem tam vlastně se zraněním a chtěla jsem prostě hrát a uhrát si to, pak se to nějak vlastně sešlo, že někdo prohrál, takže jsme se tam vlastně dostali v obě s Kájou, ta nakonec byla zraněná, takže tam nemohla odjet a já jsem teda jela, ale fakt to vlastně od začátku to bylo hrozně zvláštní, protože ty tréninkové kurty vlastně byly u hotelu 2 a ten povrch byl jako úplně jiný než na tom centru, takže celkově ty podmínky byly jako hrozně zvláštní a strašně tam foukalo jako od prvního dne, takže ty tréninky v tom jako byly vlastně hrozný a ten kurt jako byl křivej, na tom centru úplně to bylo křivý, takže já jsem pak vlastně už po těch dvou zápasech před tou Gov ani jako nešla trénovat, protože to vlastně už jako nemělo vůbec cenu, no. A co jste si říkali mezi sebou? Lamentovali jste, nadávali jste, dalo se něco změnit? Asi už těžko, když už bylo všechno připravené. No, tak my jsme se tam vlastně jako potkali z VTA a jako řešili jsme, že ten centr vlastně není připravený, ten měl být jako od středy a nakonec byl v sobotu, takže jako a hralo se od neděle, že jo, takže vlastně jsme všichni měli jako jeden trénink na to si tam zahrát a samozřejmě se to nějak řešilo, ale prostě nedalo se tam s tím úplně nic dělat. No, oni nám jako říkali, že prostě na to měli málo času a řekli nám, že vlastně tam je jenom jedna vrstva té barvy místo 4, takže jako takovýhle věci se tam prostě děly a myslím si, že to jako absolutně nezvládli, no. Takže jsi asi nebyla jediná, které se ty podmínky zdály trošku zvláštní. No, tak my jsme tam vlastně celý ten týden už i jako předtím jsme se tam samozřejmě potkávali jako a jako řešili jsme různé věci, ale samozřejmě zase říct jako hele, my tady na tom nehrajeme, úplně nejde, protože jako nějaký ty holky by to třeba neudělali a samozřejmě pak je to i problém jako kvůli VTA, že jo, a všemu možnému, takže tam jako to bylo hrozně těžký a samozřejmě jako hrát jsme to chtěli, takže jako na jednu stranu bylo hrozně těžký tam jít, na druhou stranu to bylo pro všechny stejný, ale myslím si, že ty podmínky jako byly hrozný pro to, aby tam bylo Masters, no. Je to třeba nějaká, nechci říct úplně poslední kapka, ale taková jako zásadní kapka nespokojenosti, která v poslední době vlastně vyplynula s tím, jak některé akce WTA probíhají. Nabízí se otázka, jestli se skutečně Masters neměla konat v Ostravě. No tak samozřejmě pro mě by to bylo skvělý a myslím, že jako vlastně Iga je taky jako kousek, že jo, a celkově jako tam by těch lidí určitě jako přišlo mnohem víc a měli bychom asi rovnej kurt a halu, kde by nefoukalo, nepršelo, takže jako bylo by to prostě podle mě stokrát lepší a samozřejmě jsme jako slyšeli, že zase v Ostravě není dostatečně dobrý hotel jako a tady ty věci okolo, ale myslím si, že každá, co tam byla, by radši byla prostě třeba na horším hotelu, ale s lepšíma podmínkama, no, takže pak prostě tam jako je hrozná politika v tom všem, do čeho jako my tolik nevidíme, ale myslím si, že ty kroky prostě nebyly správný teď, no. No tam, co jsem slyšel připomínky k Ostravě, která předložila konkurenceschopnou nabídku, tak zaprvé teda, že údajně nebylo zaručeno, že by mohla hrát Sabalenka v Česku, což ovšem bylo i na vládní úrovni posvěceno a zařízeno, že by startovat mohla. A pak přesně ten hotel je opravdu tak důležitá věc, jestli je v místě konání pětihvězdičkový hotel.
No, tohle s tou Sabalenkou jsme samozřejmě tam taky slyšeli, ale samozřejmě víme, že to jako není pravda, takže to vlastně byl jeden ten bod, ve kterém víme, že jako oni nám neříkali pravdu a to druhý, jako to si myslím, že říkala dokonce někde Linet, která jako byla v tom našem vlastně jako zastoupení těch hráčů, ale já si myslím, že už jako ta hlavní chyba je v tom, že vlastně nikdo za náma nepřijde a neřekne, hele, jako chcete prostě, aby to bylo tady nebo tady, jako. Já jsem vlastně na US prostě slyšela, že to bude buď Ostrava nebo Riad a o Cancunu jsem neslyšela jako ani slovo a pak mi to vlastně říkala Once jako den předtím, než to jako vyšlo ven, takže já jsem to jako netušila třeba vůbec a asi kdyby se nás jako zeptali, hele, tady prostě je tady ten hotel, tady tenhle a tady se bude hrát venku jako v dešti a ve větru a tady budete hrát prostě v klidu v hale, tak si myslím, že všechny z nás by si vybrali jako tu Ostravu, no, takže jako je trošku smutný, že tyhle rozhodnutí taky nejsou trošku na nás, no. Hmm. Padala slova jako absurdní, bláznivý, nesmyslný, když se mluvilo o tom přidělení Masters do Cancunu, tím spíš, že vlastně hnedka navazovalo finále BJK Cupu v Sevě, což zase bylo další bláznivý cestování přes půl světa. Samozřejmě chápeme, že oba turné pořádají jiné organizace. Přesto, jak se ti to zdá, jak to je z tvýho pohledu rozumný, že vlastně vás s ženou poslední závěrečné části vyčerpávající sezony z jednoho konce světa na druhý? No, já musím říct, že pro mě už to fakt jako bylo jako celý na sílu už tady ten konec, protože vlastně jsem celý rok jako hrála a celý rok jsem cestovala a byli jsme vlastně v Ázii, pak jsme se vrátili sem, letěli jsme vlastně do Cancunu a já jsem jako z Cancunu během vlastně 3 dnů měla jako hrát zápas, což jako bylo skoro nemožný, že jo, takže my jsme jako cestovali vlastně z Cancunu s mamkou, která se mnou jela právě do té Sevily a fakt jsme jako byli na cestě třeba 21 hodin, takže to jako fakt to není jako sranda a jako ten jetlag tam je ještě vlastně zvenku do haly a všechny možné tady ty věci a fakt jako člověk je už fakt v posledním tažení takhle jako v půlce toho listopadu, takže jako pro mě je hrozně důležitý tam pro ten tým takhle být, ale zároveň samozřejmě některé ty holky už prostě řekly, že tam nejedou, což jako já chápu, protože to fakt jako je strašně náročný a je smutný, že ty organizace nejsou schopný se jako nějak domluvit a vejít si trošku vstříct, ale je to taky tím, že oni prostě to místo jako nemají a neví ho, takže uvidíme, co se bude dít příští rok, ale myslím si, že tohle jako musí oni mít prostě zvládnutý, no. No a máš třeba i vzhledem k tomu, že už ti není 18, že nejsi 250 na žebříčku, že prostě si nějakým způsobem už dokázala světu, že si někdo v tom tenise. Máš třeba jako tendenci nebo cíl, ambici do toho trošku víc jakoby mluvit a ovlivňovat to ostatní ve prospěch vlastně všech těch hráček? No tak teďka v tom Cancunu jsme to docela jako řešili hodně. Mně přišlo vlastně všechny ty holky jako z toho tam byly jako docela vyřízený, takže tam jsme o tom jako mluvili hodně a samozřejmě člověka to trošku vyčerpává tady ty věci, protože to samozřejmě není úplně lehký říct, ale my to takhle nechcem prostě změnit, to tam je dalších prostě 1000 lidí, kteří mají nějaký názory a prostě chtějí si to dělat taky podle sebe a pro nějaký jako zase svoje dobro, takže to není zase tak úplně lehký a člověk si jako ten čas musí trošku rozvrhnout a myslím si, že jako primárně by se měl prostě řešit ten počet těch turnajů, který je na příští rok jako hrozně vysoký. A jako obecně pro všechny je to hrozně náročný a tohle je podle mě jako hlavní bod, který by se měl teďka řešit. No. Ne, to vlastně jako chápu, protože každá má ty svoji kariéru, svoje cestování, svoje případně nějaké jako zdravotní neduhy, svůj tým, o který se musíte starat a tím pádem vlastně jako ještě se starat o nějaké obecní věci, to je vyloženě jako nad plán, nad kapacitu. Je to jako strašně náročný, no. Mě vlastně v tom Cancunu jako jsme docela bojovali jako hodně tam s nima i jako se o tom dost mluvilo, takže tam to jako bylo dost náročné a samozřejmě ty holky jako tady v tom zastoupení jako hráčským to mají hrozně těžký, protože jako hrát turnaj a ještě do toho řešit něco jako z VTA je hrozně těžký a samozřejmě ty změny jako nejsou lehký udělat, takže jako je to fakt žrou času, ale myslím si, že prostě nějaký ty věci hlavní by měly být nastavený jako normálně jak těch hráči a samozřejmě se jako musí udělat někde nějaký kompromisy, ale vlastně jako říct nám, hele, musíte hrát 20 prostě povinných turnajů příští rok a jinak budete mít jako nulu do žebříčku, se prostě asi nedá, no. No, kdybys dostala nějakou jako výjimečnou příležitost třeba na den být šéfkou WTA a mohla třeba změnit 3 věci, co by si třeba upravila nebo změnila? Tak já si myslím, že obecně prostě teďka jako zaspali v tom, že neměli prostě připravený to Masters, jako který má být jako podepsaný prostě na několik let. A mají mít prostě dobrý nějaký deals a tak, ale
tak jestli tomu dobře rozumím, tak v podstatě ten tlak na vás roste, v podstatě z vás vyždímat, co jde, a úplně se neberou ohledy na to, co vlastně vydržíte. Jo, tak oni asi k tomu mají přístup takovej, že vlastně chceme víc peněz, tak jako musíme víc hrát, ale samozřejmě jako o tom to úplně není, jako oni, že jo, chtějí nás propagovat jako na těch turnajích, aby měli jistý, že tam jako budeme, ale já jsem jako tenhle rok ani 20 turnajů prostě neodehrála a myslím si, že spousta holek to jako není schopná ani odehrát, když do toho jako máme ještě vlastně nějaký družstva, bude olympiáda prostě a člověk jako hrát fakt každý týden jako nemůže prostě velký turnaje, takže si myslím, že ten příští rok bude i vlastně těma žebříčkama hrozně zvláštní, protože spoustu lidí bude mít nuly, že jo, který se tam budou počítat mandatory turnajů a tak. Jako je tohle hrozně složitý, myslím si, pro lidi jako mimo tenis pochopit, ale pro nás jako mít vlastně nařízených jako 20 turnajů za rok je jako úplný maso, no. Hmm. A to jste teda vy, ty šťastné, které jsou ve špičce, ale pak je spousta holek, který se teprve jako drápou pomaličku nahoru a ty výdělky jsou v podstatě jako zoufalí. Já jsem se díval na to, jak to vypadá třeba ve srovnání, je to úplně jiný svět, ale je to NHL hokej, mm-hmm. a tam pětistý hráč má asi 1,5 milionu dolarů ročně, s tím, že vlastně má cestování všechno má hrazený, a pětistá hráčka žebříčku WTA má hrubýho asi 20 tisíc dolarů. Takže vlastně jakoby tohle je obrovská disproporce, na kterou třeba upozorňuje Novak Djokovic v mužském tenisu, a myslím, že u vás je to snad ještě jako horší, hroznější. Jo, to je určitě taky nějaký bod vlastně těch věcí, které se řešilo z VTA, že vlastně chceme, aby ten příjem těch peněz prostě byl vyšší na těch menších turnajích a byl vlastně jakoby jistý, nebo když někdo bude zraněný, aby měl jakoby jistý nějaký příjem, který vlastně bude mít, protože my když jsme zraněný, tak vlastně nemáme jako ani korunu. A člověk jakoby pak když je takhle prostě okolo, já nevím, 200-300, tak jako je to hrozně těžký pak uživit jako nejen sebe, ale hlavně ten tým okolo, takže na tom určitě jako se pracuje taky, samozřejmě to jsou jako kroky, které asi nebudou jako za týden. Ale na to jako hodně třeba tlačila právě Iga, jako která v tomhle je jako zase super, že vlastně myslí i na ty jako níž postavený, a já si myslím, že to je jako hrozně důležitý vlastně mít tohle a mít i to pro to zranění, protože fakt když je člověk jako zraněný a ty peníze jako za sebou nemá, tak to fakt jako není sranda, a já to třeba vidím právě i u Miry, jako s kterou jsem hrála debly, tak tam jako ty příjmy samozřejmě nejsou taky takový a samozřejmě jako jsou to debly, ale vlastně ona jako byla 40, takže jako byla vysoko a taky jako se řeší jako ceny letenek a všeho možného. Vlastně na těch Grand Slamech je to super, ale pak jako 250 a tak jsou vlastně nic jako a pro ty holky, který se drápou a já nevím, jdou třeba z Kvaldy a hrajou osmičku 250, tak je to jako velký úspěch a velký výsledek, ale vlastně poplatí podle mě tam to, co jako mají tam za výdaje na turnaji, a to je všechno, no. Takže vlastně jsou na nule. No. Jak se třeba teďka jako tobě ohlíží za tou dobou, kdy ty se škrábala nahoru, jednu dobu se vlastně vůbec nevědělo, jestli budeš pokračovat. Jak je to třeba v porovnání se současností, kdy máš za sebou jeden obrovský úspěch, který už ti nikdo nesebere, vyhrát Wimbledon, potom touží miliony dětí, dospělých, všech hráčů tenisu. A zároveň si měla příležitost samozřejmě si nějakým způsobem zabezpečit. Je to nějaký pocit jako jistoty, nebo pohody, nebo přepichu? Jak se vlastně jako cítíš vzhledem k tomu, že už si měla tu příležitost si nějaký ty peníze vydělat a mít jistotu toho, že nežiješ z roku na rok, nebo dokonce z měsíce na měsíc, týden na týden? Jo, tak samozřejmě jako já v tomhle bych řekla, že jsem taková dost jako při zemi furt, že to není, že bych jako někde rozhazovala, prostě kupovala si Bůh ví co, ale asi pro mě je to jako hlavní, že vím, že kdyby se něco stalo prostě, tak vlastně jako můžu komukoliv pomoct jako z rodiny nebo něco, tak furt vlastně vím, že ty peníze tam jsou a vlastně můžu je jako použít na cokoliv, takže to je asi pro mě takový hlavní, že vím prostě, že jako mám byt, koupila jsem vlastně našim tady byt a vím, že vlastně všichni si jako můžou žít díky tomu dobře a asi taková ta jistota, že se nemusím jako stresovat, jestli zaplatím tohle nebo tohle a můžu si vlastně vzít, koho chci na ty turnaje a nějak to člověk nemusí úplně řešit, je asi to nejlepší, no. Ty právě působíš takovým dost jako praktickým dojmem, takovým ne úplně jako okázalým, vyšňořeným. Je třeba něco, kde jsi prostě řekla, jo, dobrý, tak můžu si to teďka dovolit, zasloužím si to, koupím si něco pro sebe třeba?
Tak asi furt to jsou jako takový jako únosné věci. Samozřejmě pak se to zdá jako nějakým lidem trošku moc, ale samozřejmě jsou to nějaké jako šperky a takovéhle věci, ale nejsou to jako žádné šílenosti úplný. A jsem spíš fakt taková, že radši prostě koupím si jako byt, abych jako měla jistotu, že vlastně tam můžu být už jako, kdyby se stalo cokoliv a spíš takhle nad tím přemýšlím, abych jako měla nějaké jistoty, když třeba dohraju, tak aby se člověk nemusel úplně stresovat tím, co jako bude dělat nebo jako kde ty peníze vezme, no. Prakticky se mi to spíš neokázalo, ale pobavila mě ta reakce. Máš nějaký problémy v praktickém životě? Jsou věci, které ti úplně nejdou, třeba no, tak jako kraťasy z backendu? Jako, nejsem třeba úplná kuchařka, tak v tom nejsem úplně praktická, ale jako jinak vím, jak to myslel, tak to asi jako jo, ale že bych byla nějaká praktická třeba v domácnosti, se úplně nejistě. Vlastně, že oficiálně nejsi paní Ondroušová, ale jsi paní Šimková. Jaká myslíš, že jsi paní domácnosti třeba? No, tak to bychom se mohli zeptat Štěpána, ale myslím si, že Štěpán je u nás takový ten víc pořádnej a zakládá mi prostě různé věci a nějaký faktury a takhle, tak to má pod palcem všechno on nebo máma, protože já jsem tady v tom dost velký bordel a vždycky to hodím někam na první místo, který najdu, takže to není úplně moje silná stránka. No. Je nějaká práce, která tě baví doma a která tě naopak totálně štve? Nic mě nebaví doma. Já fakt jako nevařím skoro vůbec a samozřejmě jako takový obecný věci, jako vyperu si prostě a to je asi tak všechno, co doma dělám. No, snažím se, aby to tam nebylo jak po výbuchu, když se vracím vlastně z turnéu, což je občas jako dost náročný, když se člověk vrací po měsíci a má prostě ty dva kufry plný toho špinavého prostě prádla. Takže občas to trošku drhne, ale myslím si, že obecně se snažím. Třeba Bára Strýcová má jako velký plán po ukončení kariéry se zdokonalit v kuchařském umění. Vždycky se hrozně jako schazuje, ale v minulosti to zkoušela. Máš třeba teda něco, na co jsi aspoň trošku pyšná, že se ti v kuchyni podařilo už v minulosti? No, umím skvělý palačinky, já to je tak všechno toho pařím. Ale jo, já si jako myslím, že pak samozřejmě tak my na to ani jako nemáme úplně, nebo já na to jako nemám čas a nemám k tomu zatím jako žádný vztah prostě a jako představa, že se vracím prostě v 7 po tréninku a musím ještě někam nakoupit a vařit jako a pak to zase uklízet někde do 10, prostě není úplně můj jako vysněný večer, takže zatím to nechávám Štěpánovi, to zatím nevadí, takže to je dobrý, ale samozřejmě tak Bára teďka s malým ještě samozřejmě asi už musí trošku se vylepšovat a pak asi s těma dětma to jako jinak nejde, no samozřejmě člověk má taky víc času, tak je to asi dobrý využití, no. Zároveň Štěpán říkal, že ty jsi ráda doma, že vlastně jako největší pohoda, kterou znáš, tak je, takže si uděláš doma klídek, že nikam nemusíš extra chodit, nemusíš vyhledávat žádnou velkou společnost a že jsi ráda, že jsi doma, že to je pro tebe strašně vzácný. Jo, tak já nejsem jako úplný jako typ člověka, který by vyhledával nějaký prostě velkolepý akce a být jako někde středem pozornosti není úplně to moje, takže já jsem jako ráda, když vlastně můžu být doma s ním nebo vlastně se snažím ještě jezdit do Sokola, kde mám taťku a babičky a dědečky, takže tam vlastně já ten čas jako volný využívám takhle, že se snažím být s tou rodinou a samozřejmě, když pak jsou nějaké akce, kam se jako nedá nejít, tak to zvládnu, ale není to úplně tak, že bychom jako byli každý den někde na nějakých večerích a na nějakých akcích. No. Ty jsi tady postupně zmínila několik lidí, kteří ve tvém životě měli obrovský význam. Kdyby si třeba měla jich pár jmenovat, nechci ti nějak omezovat číslem, který vlastně pro ten tvůj život i pro tu tvůj kariéru měli klíčový význam, tak kdo by to byl a proč? Tak já si myslím, že ta rodina je jako primární tady v tom vlastně máma s tátou mě podporovali jako odmala, děda sem se mnou jezdil od malička, jako ten to se mnou odjezdil vlastně celý a pak samozřejmě jako pan Hřebec byl podle mě velký můj krok tenisovej a myslím si, že Štěpán jako má na tom taky hrozně velký podíl, když vlastně se o tom třeba tolik nemluví, tak fakt jako je to vlastně skoro to nejvíc, co jako jde mít ten klid jako a mít vlastně klid tady v tom je jako k nezaplacení a samozřejmě pak Herňa byl taky jako velký krok, který vlastně trénoval s panem Hřebcem taky, takže se to vlastně tak všechno sešlo, že ten tým teďka Michal vlastně i Martin Janoušek jsou takovýhle jakoby úzký okruh lidí, s kterýma se vlastně vídám i jako mimo tenis, takže jsme teďka taková jedna velká jako rodina všichni a myslím si, že to jako zatím funguje dobře.
Mně se vždycky líbilo, když jsi mluvila o tom, jak taková ta dlouhá úmorná pauza s tím zraněním ruky, jak ti vlastně docela jako změnila život, že jsi spoustu věcí uvědomila. Co vlastně teďka jsou pro tebe zásadní hodnoty, které jako v životě vidíš, cítíš, ctíš? Tak pro mě byl vlastně i hrozně velký krok, že jsem začala hrát takhle dobře po té pauze vlastně minulý rok, protože jako ta ruka mě bolala fakt hodně a i když vlastně mi tu sádru stům dali po té operaci, tak vlastně to nebylo jako úplně bez bolesti, jak jsem si říkala, jako no, tak prostě uvidíme, co bude, a pak vlastně jsem to rozehrála a byla jsem vlastně šťastná, že tu raketu zase vůbec můžu držet a hrát nějak normálně vlastně ty tréninky a pak vlastně jsem zase hrála zpětně ty turnaje, takže pro mě jako by to zdraví je teďka fakt nejvíc a vlastně děda je jako dost nemocný, takže s tím on teďka bojuje už docela dlouhou dobu, takže pro mě je fakt teďka zásadní vlastně tohle mít a myslím si, že když jsou všichni zdraví, tak je to nejvíc. No, já si pak vždycky vzpomenu vlastně, když samozřejmě člověk je někdy z toho tenisu jako vyřízený, ale je furt zdravý a všechny okolo sebe má zdraví, takže si myslím, že to je to zásadní. No. Je hezký, že můžeš těm lidem okolo sebe dělat radost, když ti to jde? Jo, je to skvělý. Vlastně pak když jsem jako viděla dědu po tom Wimblasu, když jsem se vracela do Sokolova, tak jsem vlastně tam měla na tom náměstí to přivítání a děda tam vlastně byl také a pak jsme vlastně šli k ním, tak to bylo jako něco jako neskutečného, je takhle vidět, jak jsou nadšený a babička vlastně doteď jako mluví o tom, že si na to vždycky vzpomene a nemůže tomu jako ani věřit, takže už jenom to, že ta rodina vlastně má tyhle vzpomínky a děda ještě tím, jak vlastně bojuje s tou nemocí, tak pro něj podle mě tohle jako bylo fakt nejvíc a já jsem jako byla hrozně věčná za to, že se mi to takhle povedlo, no. Ty jsi v Londýně několikrát říkala, že tomu nemůžeš uvěřit, teď už tomu můžeš uvěřit a jak se ti vlastně vzpomíná na ty 2 týdny no, ve Wimbledonu? No, občas jako mi to tak vlastně naskočí, že jsem si říkala, jo, jako já jsem vlastně vyhrála Wimbledon, ale samozřejmě jako člověk nad tím jako nepřemýšlí takhle každý den, ale samozřejmě tady jsem žeho vylepená, tak se tady vždycky vidím s tím talířem a říkám si, jo, vlastně to se stalo, ale jako mám na to strašně hezký vzpomínky a vlastně pak už na to finále tam bylo hrozně moc lidí, jako mě blízkých a jako jít za nima do toho boxu takhle je prostě strašně krásný. A samozřejmě pak ty oslavy byly super taky, i vlastně pan Hřebec tam přiletěl na to finále a je to fakt jako neskutečný to takhle sdílet s těma lidma nejbližšíma, no. Mimochodem ta fotka je kouzelná, on jí má třeba i pan Šavrda v kanceláři u sebe, šéf ČLTK. Tam máš takový šibalský výraz, jako takový, jako tak to se má. Jako. No, to se mám to tady jako vyfoukla. Vybavuješ si to, nebo vy? Já vím, že tady tu právě fotil Martin Sidoria, který ho vlastně znám strašně dlouho a fotil nám vlastně i svatbu, takže je nám taky hodně blízký, jako obecně tady všem a vím, že na mě jako volal, protože tam bylo strašně moc lidí a on na mě jako zavolal, já v tu chvíli jsem se na něj podívala a je to podle mě jako nejlepší fotka, kterou mám s tím talířem, takže se to hezky povedlo, no. Naprosto kouzelná, já jsem s panem Ševrdou seděl nahoře, nedávno povídali jsme si a shodou okolností si vzpomněl na to, když se tu poprvé objevila, že tady vzniknulo jako obrovský jako halo, pojďte všichni se podívat, tam jako hraje holčina, nakrátko ostříhaná, strašně šikovná, vypadá trochu jak Martina Navrátilová, levačka, takže tady si to pamatujou. Pamatuješ si to taky ty? Já si akorát pamatuju, že jsme tady vlastně hráli nějaký minitenis, nějaký družstva a vlastně byli jsme jako Sokolov tenkrát třetí, což byl vlastně hrozný úspěch, protože to vlastně byla republika a my jsme byli fakt jako malý město a měli jsme vlastně hrozně dobrý tým, jenom holek a hrál se to vlastně i s klukama. Takže to bylo takový velký a od té doby tady vlastně nějak nás tady oslovili a začala jsem právě sem jezdit s tím dědou a jezdili jsme sem jako málo, třeba na 2 dny prostě v týdnu. Já jsem jako chodila do školy, byla jsem malička, takže jsme to takhle nějak vlastně dělali až jako skoro do těch 15, kdy jsem se pak sem přestěhovala, no. To je další věc, kdo se dneska dokáže, nebo dneska ne, už je to pár let dozadu, ale přece jenom jako v dnešní době v 15 se odstěhovat do velkého města, fungovat sám, jestli jsi musela chodit nakupovat, nemohla si chodit každý den na jídlo do restaurace. Jak na tohle vzpomínáš a jak to třeba pro tebe bylo důležité zjistit, že jsi samostatná, že se o sebe dokážeš sama postarat? No já vlastně teďka zpětně, já má to vlastně i mamka, když si říkáme, tyjo, takhle v těch 15, mě fakt ty jako lidi přijdou ještě hrozně mladý a že jsem sem vlastně takhle sama šla, mi přijde jako dost neuvěřitelný, my jsme tady teda byli docela velká parta jako lidí, který jsme tady zrovna trénovali, byla tady vlastně Miri ještě s Petrou Rohanovou vedle mě v pokoji, takže na to vzpomínáme vždycky s Miri hrozně hezky, že jsme si chodili tady do Alberta prostě nakupovat nějaký jogurty a jedli jsme nějaký toasty prostě a bagety
a vlastně to byla taková škola v přírodě tady, no, bydleli jsme tady v těch malých pokojíčkách a na víkendy jsme vlastně jezdili domů, ale myslím si, že jako nás to hrozně vycvičilo, protože pak člověk je jako hrozně samostatný a my jsme jako nad tím nějak nepřemýšleli, já si myslím, že jsem se jako připadla hrozně prostě dospělá a že všechno zvládnu, takže jako nic jiného ani nezbývalo, protože naši jako pracovali a nemohl tady někdo se mnou být vlastně jako celý týden a někde tady platit nějaký nájmy nebo hotely se jako nedalo, takže prostě tohle byla jediná možnost a jinak se to udělat nedalo, no. Uvědomuješ si, že vlastně můžeš být jako úžasným vzorem pro spoustu těch dětí, kteří nemají třeba rodiče, kteří by hodně vydělávali nebo jako velké možnosti, že vlastně ten tvůj příběh dokazuje to, že to jde i vlastně s takovýma low-cost podmínkama. Jo, já myslím, že to je super, že jako je vidět, že to prostě jde, protože si myslím, že obecně jako kolem nás, i když jsem byla jako malá, tak těch bohatých jako lidí a rodičů bylo prostě hrozně moc a my jsme jako vždycky s pár nějakýma výjimkama jako byli ta rodina, která jako pracovala, vlastně všichni pracovali a prostě neměli jsme vlastně na to jako to platit celý sami, takže jsem musela vlastně podepsat pak tady tu agenturu, která vlastně mě sponzorovala a je vlastně hrozně hezký, že se mi to takhle povedlo, že to vlastně jde i z malého města se vším, jakoby, co se takhle dělo, že celá rodina vlastně se kolem toho jako točila, kdo mohl, tak jsem jela na ty tréninky nebo na turnaje a vlastně měla jsem tady klubového trenéra a prostě to zázemí je tady podle mě super a i to, že tady jsou k dispozici takhle ty pokoje, je podle mě hrozná výhoda. No. Klobouk dolů, jak se to povedlo. Ještě bych se zeptal na výhled na sezónu 2024. Co bys byla ráda, aby se ti povedlo? Tak samozřejmě to obhajování jako nebude lehký, takže tam to jako bude asi zásadní, co se bude dít pak okolo té trávy, ale myslím si, že ten rok jako byl vlastně skvělý jako od začátku až do konce, takže těch turnajů na to obhajování bude hrozně moc a samozřejmě se musím trošku naučit jako pracovat s tím, že jsem teďka vysoko a ty očekávání jsou jako extrémně vysoký, podle mě ještě jako vyšší než kdy byly, ale jako já mám kolem sebe podle mě dobrý okruh lidí, který jako ví, co dělají a ten tlak se snaží jako ze mě dávat pryč, samozřejmě člověk ho má jako i v sobě. Takže pro mě je zásadní hlavně jako být zdravá a prostě ty turnaje jako odehrávat v nějaký kvalitě, no. Čeká tě hodně zajímavý léto, nejprve obhajoba titulu ve Wimbledonu a potom olympiáda v Paříži. Jak tenhle ten dvojboj je pro tebe důležitý a jak se na něj chystáš a co bys si na něm chtěla dosáhnout? No tak bude to jako náročný asi takhle jít vlastně z trávy na Antuku a z Antuky se pak vlastně letí hnedka do Ameriky, takže tam to asi bude veselý, ale myslím si, že jako my jsme zase na tyhle přechody jako zvyklí, mě to za stolik jako nevadí se takhle rychle jako přeorientovat zpátky, ale samozřejmě jsou to jako dvě obrovské akce, no, takže uvidíme, co se bude dít a vlastně já mám na to hrozně hezký vzpomínky, takže se těším hrozně do té Paříže a samozřejmě se uvidí, jak se bude dařit, tam jako je to hrozně těžký. Jako všechny ty holky prostě hrajou dobře, všichni chtějí vyhrávat, takže tam člověk musí udržet hlavně hlavu a nějakou pohodu, tak doufám, že se mi to podaří. Takže by se dalo polepšit trošku ta stříbrná medaile ještě z Tokia? Jo, ta Paříž je skvělá, ještě se to vlastně hraje takhle v té Paříži na té Antuce je vlastně hrozně hezký a já se na to hrozně těším. Přejem hodně štěstí, hlavně hodně zdraví, ať se ti daří. Děkujeme za rozhovor, doufám, že se zase uvidíme někdy při rozhovoru pro Kanál Plus Sport a měj se hezky. Děkuju.